Tady je Japonsko s cestovkou GoTo ve 45 sekundách. Rozkoumáme rušné ulice Tokia, plné světel a kultury. Vypravíme se na nedotčené pláže, kde si vychutnáme slunce na bílém písku a potápění v krásně modrých vodách. Ochutnáme autentickou japonskou kuchyni od sladkého tempury až po světoznámé sushi. Vydáme se na výlet do historických měst, prozkoumáme svatyně a zahrady plné třešňových květů. Zažijeme dobrodružství v horách, kde nás čeká trekking a možnost sledovat aktivní sopky. Poznáme místní způsob života, navštívíme tradiční rybářské vesnice a osvojíme si základy čajového obřadu. To je Japonsko ve 45 sekundách z cestovní kanceláří GoTo. Tak volejte nebo pište.